Přehrada Šance byla postavena na horním toku řeky Ostravice, která se v minulosti často rozlévala z břehu a působila povodňové škody na majetku i na životech. Voda z Šance se čerpá přes odběrovou věž v nejhlubším místě přehrady a putuje například do Frýdku Místku, Havířova či Ostravy. Zaplavená plocha je 7,6 km dlouhá, v maximu 600 metrů široká, má celkovou rozlohu 337 hektarů, stavěla se 5 let. Dokončena byla roku 1969. Jméno dostala podle lokality, kde stávalo středověké vojenské opevnění, takzvané Šance. Setkat se můžete však i s označením Šance Řečice, podle dvou zatopených místních částí starých hamer, které při budování přehrady přišly o své původní centrum. Spolu s ním zanikl také úsek železniční tratě z Ostravice do Bílé. I tak trvalo ještě několik let, než se naplnila vodou. Kamenná hráz s jílovým těsnícím jádrem je 65 metrů vysoká, v koruně 342 metrů dlouhá a ve své době byla nejvyšší sypanou hrází v České republice. Přehrada má zejména vodárenskou funkci, proto zde platí zákaz koupání a vodních sportů. Lesní stoupavý úsek je 1,3 km dlouhý, následuje zatáčka a asi 490 metrů k úboční silnici na Čupelu. Odtud pak 1,2 km k dalšímu rozcestníku. Před stavbou přehrady byla žlutá značka přes Kobylanku nejoblíbenější výstupovkou na Lysou horu. Turisté vyráželi od zastávky v Řečici proti proudu stejnojmenné říčky až k ústí potoka Velký Kobylík, kde u hostince zabočili doleva a lesní stezkou stoupali kolem potoka do hlouby údolí. Odtud pak šel chodník serpentinami do sedla pod Čuplem a dál trasu, kterou známe dnes. I po téměř 60 letech je nepoužívaná stezka nad Velkým Kobylíkem stále dobře patrná, byť samozřejmě zarůstá náletovou zelení. Přírodní rezervace Mazácký Grůvník je jedna z nejstarších přírodních rezervací v Beskydech. Vyhlášená byla v roce 1955. Jsou tady fragmenty ekosystému přirozeného karpatského lesa s pralesovitým jádrem a bohatou diverzitou rostlinných i živočišných druhů. Svahy jsou pokryty balvanitým materiálem a místy se vytvořila kamenná moře. Některé exempláře smrku a jedle dosahují výšky až 45 metrů a kameny mají široké třeba i 110 cm. Rezervace je součástí biotopu Rysa ostrovida. Národní přírodní rezervace Mazák navazuje bezprostředně na přírodní rezervaci Mazácký Grůvník.
Mazák je možná nejvýznamnější chráněná oblast v obvodu Lysé hory. Vyhlášena byla 4. července 1956. Rozkládá se na prudkých západních svazích mezi rozsochami Kobylanky a Lukšince a charakterizují ji jedlobukové pralesy s klimaxovými smrčinami. Klimax je ideální ekologický model. Optimální stav přírodního prostředí, kdy dochází k naprosté vyváženosti mezi životními podmínkami a adaptací v čase neměnných rostlinných společenstev. Vysoký podíl souší a padlých kmenů je důsledkem přemnožení lýkožrouta v 90. letech 20. století a nepříznivých klimatických podmínek. Prameniště Mazáku leží v centru chladné oblasti H4 s velmi krátkým létem a velmi dlouhou chladnou zimou, s velmi dlouhým trváním sněhové pokrývky. Průměrná roční teplota Lysé hory je 2,6 stupně Celsia a průměrný roční úhrn srážek činí 1459 mm. Představuje tak jedno z nejdeštivějších míst v České republice. Ve vrcholové části Národní přírodní rezervace Mazák je vylišený 8. lesní vegetační stupeň, což je označení pro polohy nad horní hranicí lesa s výskytem zakrslých smrků, případně klečí, s nesouvislou vegetací lišejníků a mechorostů. Obdobná lokalita se v Beskydech nachází už jen na vrcholu smrku. Svahy pod námi jsou rozřezány stržemi o značném spádu, jež se staly osudnými nejednomu zbloudilci. Ahoj. Asfaltová cesta byla na vrchol přivedena ještě před výstavbou vysílače. Stavbu vysílače podle projektu pražského architekta Trnky realizoval stavební podnik VOKD Ostrava. Vysílač byl dokončen na začátku 80. let 20. století a vysílat se odtud začalo 1. března 1980. Vysílač stojí v nadmořské výšce 1313 metrů a je 78 metrů vysoký. Lysá hora je nejvyšší hora české části Beskyd. Jako Lysá hůra se objevuje ve starých listinách již v roce 1261, ale její význam vzrostl až s rozvojem turistiky ke konci 19. století. Mezi českými a německými organizovanými turisty se vedly dlouholeté boje o vliv nad Lysou horou, jež vedly k vybudování dvou sousedících útulen. Obě lokace však podlehly zhoubným požárům, ta německá dokonce vícekrát, a blahé paměti na ní stál i u Makartovy bufet, dříve sloužící jako ubytovna pro stavební dělníky, kteří se podíleli na výstavbě vysílače. Na jejím místě stojí od roku 2016 soukromá turistická chata Emil Zátopek Maraton. Původní Bezručová chata Klubu českých turistů vypadala zvenčí velmi podobně jako ta současná. Dřevo na ní se vozilo koňským povozem po lesní cestě z Vysalají, protože cesta ještě neexistovala. Postavena byla za půl roku a veřejnosti se zpřístupnila 16. června 1935. Jméno dostala po básníku Petru Bezručovi, který ji na sklonku svého života navštěvoval při svých takzvaných výplazech. Poslední výplaz na Lysou uskutečnil Bezruč ve svých 87 letech. Chata bohužel v březnu 1978 vyhořela a vzala sebou i život tříletého syna pomocné kuchařky. O obnovu Bezručovy chaty usiloval Klub českých turistů dlouhých 18 let. Než byla v roce 2015 dokončena, posloužila provizorně jako bufet bývalá konírna.
Po 7 kilometrech turistická trasa končí a nám nezbývá než říct na viděnou u příštího videa.